se taky hejbe tady. Jo? Dotáhnout. No, trošku to šlo rukou, ale... Jako řekl bych, že to je při... Není to jednoduchý, bej bagrista, vole. Ono by se prase vyznalo. Já tam mám i takový štítek, ale je to všechno odmontovaný. To bys měl krumpáčem už dávno. To si nepamatuju ty páky. Se musíš naučit, no. To já nic dělat. Ale mám to podle GCBčka. To bude bagrista, vole. To. No jo.